Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl pokračujeme se vzory, pokračujeme s Esqualem a jejich nádhernou, překrásnou jarní kolekcí. A jak vidíte na mě, tak jsme pokročili od těch modrých barviček, které jsme si ukazovali minule. To byl vzor, který byl takový hodně barevný. Je v něm opravdu spousta barviček, můžete ho snadno kombinovat s hodně kousky, ať už je to camel, pudrová, bílá, prostě je to vzor, který se dá kombinovat velice, velice snadno. A pojďme pokročit k něčemu, co možná vy na druhé straně pokládáte za pološílené. A to je kombinace vzor-vzor. Jak se to dělá a jak s tím pracovat? My otevřeme jenom toto téma, protože je to dosti složité se naučit a hlavně vycizelovat ten cit, kdy to vypadá ještě dobře a kdy už je to přes čáru. Každopádně základem je, pokud nechcete udělat chybu, tak držet se tónů, které jsou v těch barvách jednotlivých vzorů. Ukážu vám to velice, velice snadno. Tady máme vlastně svetr, který kombinuje béžovou s takovou camel do zlatista. A vy jste v minulém díle viděli právě kombinaci sukně tady této a tohoto svetru. To je přesně ono, kdy vzory fungují dohromady, když je dáme k sobě. A v jednom je proužek, ještě je to úplet a tady máme crash, linky úplně jiným směrem. Prostě řekli byste myšmaš, ale ten myšmaš v podstatě funguje. Takové nepsané pravidla jsou, že velice snadno se kombinují pruhy, kostkované vzory a leopardí vzory. Takže když máte leopardí vzory, kostky nebo pruhy, tak si pak můžete k ním dokombinovat právě třeba květy, pesly vzory nebo třeba puntík proužek v opozitu barevném a tak dále a tak dále. Je toho mnoho, co si ukazovat. Máme ještě dalekou cestu. Jestli vás to bude bavit nadále, tak si ukážeme všechny tyto tajemství modního světa. Ale je pravdou, že vás nechci přesytit, zahltit a úplně domotat, protože čím budeme postupovat a pokračovat výš a výš v těch různých kombinacích a v těch hrách modních, tak je to čím dál víc potom o individuálním pocitu a o té individuální svobodě toho, jak chcete působit na okolí, jak vy vnímáte módu a jestli už toto je na vás příliš, tak to, o čem jsem mluvila teď, třeba leopardí vzor a květovaný vzor, tak pro vás bude něco úplně, řeknete si, ježišmanko, to nikdy. Takže proto jsem s těmi vzory opatrná, každopádně tady se můžete spolehnout, že tyto dva vzory k sobě vypadají velmi hezky, fungují a základem je skutečně stejný podtón barevný. Takže stejný barevný podtón, dáme proužek, dáme pesly vzor, nebo jak tomu budete chtít říkat, a máte nádhernou kombinaci. Pojďme ale k vzoru, který mám já teď aktuálně na sobě, který je mnohem, mnohem snažší, čistý, takový bych řekla, že pokud je pro vás toto příliš barev v pastelu, tak tento je takový minimalističtější. A jak vypadá oblečení? Pojďme se podívat na video. All I want, all I want, me and you.
Pořád natáčíme proto, abychom vás inspirovali, abychom vám ukazovali, jaká cesta vede tajemstvím módy a jak se s ní dá pracovat. Věříme, že vás inspirujeme i ve vašich šatnicích a jestliže se vám něco z této kolekce líbí a máte chuť si to pořídit, tak najdete tyto krásné kousky na www.lagabriela.cz a taky někdy ukazujeme, co je špatně. A nic lepšího mě nenapadlo, než zkombinovat něco šíleného. Jak z krásné kolekce můžeme udělat něco šíleného? No jde to stěžka, ale jde to. A teď právě to vidíte na mě. Toto není správná cesta. A hned si řekneme proč. Protože na těch špatných příkladech se mnohdy učíme rychleji, než jenom na těch inspiračních a dobrých příkladech. Takže vzali jsme si vzor, já přiblížím svetr, protože ten je skutečně nádherný, kouzelný, úžasný, překrásný a samozřejmě se hodí k džínám, hodí se k tmavě modrým kalhotám, hodí se ke všemu možnému. Má nádherné knoflíčky, ale co si teď tady ukážeme, je ta struktura. Když máme takto vícebarevný svetr, tak už v podstatě funguje v té módě jako vzor. To znamená, že máme jeden vzor a na sobě mám kalhoty z kostýmku, které vlastně jsou super, jsou cigaretové, jsou velice pružné, pohodlné jako tepláčky, trošičku nižší set, vzadu vyšší, krásně přiléhají a prosím, objednávejte si o velikost menší, než jste zvyklé, protože skutečně hodně pruží. Já mám na sobě aktuálně 34, takže když bych to přirovnala k Monary, tak Monary má opět u mě 34. Takže vlastně berte ty kalhoty tak, jako byste si pořizovali něco z Monary. A teď pojďme na to, jak jsem to jako dokombinovala a proč to nefunguje. Nefunguje to z jednoho prostého důvodu, že vlastně tady vůbec nemáme sjednocující prvek. My jsme tady plácli bílou, která sama o sobě k tomu kostýmu, když jsem ho měla oblečený před chviličkou, tak to fungovalo. Ale teď to už nefunguje. A uděláme čáry máry. A nebo to může vypadat takto. Proč funguje toto a nefunguje tamto? Pojďme si to vysvětlit, trošičku rozebrat, abyste chápali, jak ta móda je snadná, když poodkryjete všechny ty pokličky a najednou vás to třeba začne i bavit, protože zjistíte, že už vlastně víte, jak na to. Model předtím, to tričko je v pořádku, je úplně úžasné, ale je úžasné ve chvíli, kdy máme na sobě třeba tento kostým, nebo si koupíme jenom kalhoty a dodáme tričko. Ale jestliže tento svetřík, který si přiblížíme zblízka, tak on má teda nádherné knoflíčky, ty vám ukázat musím, ale tady nám nejde o knoflíčky, jde nám o ten materiál, o ten vzor, kdy v podstatě, když máme úplet, který je složený právě z několika barev, z barevné příze, tak nám funguje v tom celku jako vzor. A když už máme vzorované kalhoty a do toho si nespojíme tím topem ty dva kousky, tak tam uděláme právě ten nepořádek. Takže vy si řeknete, jo, všechno se vším, fajn. Všechno se vším úplně ne, právě proto, protože musíte mít ty propojovací prvky, ty spojovací prvky. Tady by to klidně mohlo být třeba i tílko ve stříbrné barvě, ale pozor na siluetu. Jde tady o to, aby ta silueta byla nevolná, protože už svetřík má volnou siluetu, tak potřebujeme, aby nám nepřidával kila. Trošičku vyštíhlit tuto oblast. Vidíte, že to mám polovolné, není to úplně naslizlé, jako obtažené, takže klidně to může takto mírně spadávat kolem bříška, ale ne rovný krabicový střech. Ten nám totiž vůbec nepomůže, když máme vlastně volný svetr nahoře. Naopak pod to volte spíše tyto úzké topy. No a co je ještě skvělého a co se nám tady podařilo mezi těmito možná zdánlivě nesourodými vzory, tak se nám podařilo udělat harmonii díky právě té modré, která, ona se vyskytuje v takové lila, tmavě modré, v takových těch pastelech vlastně v tom svetříku. No a když je to i na těch kalhotách ta modrá, tak se nám to skrze to tílko vlastně celé propojilo. A jednoduše to funguje ještě díky knoflíčkům, které mají stříbrné kamínky, stříbrný kov a v tílku je opět stříbro. Takže když to takto propojíte,
tak je to vlastně velmi odlišné. Ten model je jiný, má náboj, má nádech něčeho jiného, ale vidíte, že už je to propracovanější nebo promyšlenější, než třeba když bychom si vzali třeba džíny. Tak tam pak můžete střídat ty topíky úplně růžový, bílý, oversize tričko klidně, protože když máme třeba úzké jednobarevné džíny, tak už to zase funguje jinak. Takže tato kombinace těch dvou vzorů už začíná být trošičku složitější na to, že je pak dobré se tvořit ty rodinky nebo si vlastně nakoupit třeba tři ty kýlka a pak to různě kombinovat a různě to propojovat. Teprve pak to budete mít vlastně snadné. Takže to je nešvar většiny skříní, že se tam nacházejí vzory, hodně vzorů a nesourodé vzory, které k sobě prostě nedáte, protože v tom šatníku chybí ty propojovací prvky, jako jsou ty jednoduché basic topy, jako jsou ty jednoduché trička, jako jsou tyhle ty tílečka. Prostě chybí to v těch šatnicích a ty vzory vzájemně nikdy neprokombinujete. Když je tam málo basic kousků, které by dělaly pilíř toho šatníku, tak jste opět vlastně se točíte v kruhu. Takže to tak jenom maličko, protože to jaro nám samozřejmě nás vybízí k tomu pak otevřít ty skříně a začít třeba něco vyhazovat nebo třídit, dělat si nové kombinace a tak dále. Takže to máte takový malý už nástavbový model, kdo by chtěl vyzkoušet právě kombinaci těch vzorů a neví jak na to. Tak nezapomínejte na to, že je třeba si koupit kvalitní basicy, kvalitní základové věci, kterýma to propojíte. A velmi důležité jsou také doplňky, o kterých se budeme bavit za chviličku, ale ty doplňky vlastně propojují a zharmonizují ten celek. Takže tady by byly úplně úžasné ty modré boty z toho minulého dílu, ty super ekologické z Hispanitas, které mají nádhernou blankitnou barvu, popřípadě bílá by byla dole pěkná teniska a tak dále. Takže jo, z prvky třeba stříbra, to bude úplně krása. Takže tam se dá hrát, kdo miluje lodičky, lodičky, ale opět v těch barvičkách, které máme na sobě, aby jsme to zharmonizovali, když už teda pracujeme s vzorem a vzory. A protože jsme si ještě neukázali jeden překrásný vzor a jednu nádhernou barevnost, tak pojďme rovnou na to. Vzorem, nádherným kouskem, ženským, jemným, až bych řekla vílým a magickým, je tento vzor. Lehké, droboulinkaté květinky, a opravdu jsou to květinky na šifonu, tak dámském materiálu, že chcete ho prostě nosit, protože není nic víc dámského než tento materiál a jemné barvičky. Skutečně je tam jemný odstín zelené, do lososova, do růžova, je přenádherný.
Teď si říkáte, a já květiny, ježišmanko, to je až šifony. Ženy, kdy jsme zapomněli být ženami? Když jsme museli převzít spoustu činností z mužského světa? Když nejsme úspěšní v práci a nemáme manažerský post, tak nejsme ty správné ženy? Mm-mm. Ženy, nechme si jemnost, protože v jemnosti je síla. A právě tento vzor, tento materiál v nás zanechává pocit magického klidu a sklidnění. A já už vás vidím, jak jdete ulicí, kdy se už tetelí vzduch a vy máte na sobě právě tyto skvostné šifonové šaty, které ovívají vaše tělo s každým nádechem malého vánku, kdy prostě roznášíte, rozseváte krásu kolem sebe. To je ženství v pravé podobě, jak vnímám ženy já. I když půjdete v džínách a ve svetru, můžete šířit tuto přenádhernou, překrásnou nebeskou energii. Ale pojďte si vyzkoušet, jestli náhodou v tom svetru nejste špatně a jestli vám nepatří právě tento vzor, tento materiál a tyto pastelové odstíny. A kde? Na Ostrožné v Opavě. A jestliže to máte daleko, tak na e-shopu www.lagabriela.cz najdete třeba zrovna i tyto krásné šaty. Můžete si objednat, vyzkoušet a uvidíte. Samozřejmě je mnohem větší zážitek, když nás navštívíte u nás v Opavě. Ale chápu, že ne každý bydlí úplně blízko, i když jsme velmi, velmi vděční ženám, které k nám putují z Plzně, z Brna, z Karlových Varů, z Prahy. Takže děkujeme, že přijdete a že si uděláte ten svůj den a zažijete třeba tady něco, co si ponesete ještě dlouhou dobu s sebou a já věřím, že to bude krásný zážitek spojený s povídáním o módě a spojený s krásou, protože krása nás povznáší, krása nás obohacuje. Krása je něco, co máme, potřebujeme to, duševně to potřebujeme. Naše vnitřní já potřebuje vidět krásu a ten svět v dnešní době nenastavuje úplně krásné věci. Už dlouhou dobu, ne tento rok, ne minulý rok, ale už dlouhou dobu se zrychluje a té krásy, všimli jste si, ubývá. Takže hledejte ji v sobě, hledejte ji kolem sebe, obklopujte se krásou a zůstaňte hlavně v klidu, v harmonii, v tom, že jaro přijde, bude tady, možná nejen jaro, a věřme v lepší zítřky, v lepší nastavení toho celého světa. Já vám poděkuji. Je tady spousta krásných kousků v tomto vzoru. Určitě se podívejte na naše stránky. Já věřím, že jsme překrásně předvedli na videu, kde jsme navštívili kavárnu, která ještě není otevřená, ale budeme informovat na Facebooku. Takže ještě jednou velké díky slunečnici, že jsme měli azyl, protože venku je skutečně pořád stále ještě zima a v těchto šifonech bychom asi zmrzli. Takže děkujeme vřele a příští čtvrtek opět v 18.00 na YouTube La Gabriela, Móda bez mola. A mohu vám říci, že k nám míří blanketná kolekce úplně zase z jiného soudku. Mějte se moc krásně. Naschledanou.